cenário nem. Nejdou ku vedle sebe. Se srazili u východu a drali se ven jeden přes druhého. Mezi posledními byli Arus a poloslepý Postumot, který se potácel mezi svými druhy a prosil je u všech bohů, aby jej neopatřil. Nepočítají tři mrtvé. Pevně strčil meč a vešel do záhadné místnosti. Byla vyzdobena bohatým hedvábným čalmem. Hedvábné přehozy a polštáře byly rozhozeny v promyšleném nepořádku po zemi.